Praha 1 reagovala na krok pražského magistrátu, který souvisel s vypovězením memoranda s provozovatelem sdílených koloběžek. Městská část dlouhodobě bojuje za zpřísnění podmínek, za kterých mohou uživatelé tuto službu využívat. My velice vítáme tento krok magistrátu, o který jsme prosili od půlky června, protože do půlky června my jsme doufali, že se nám se společností Lime povede dohodnout na nějakých podmínkách, které jsme jim předestřeli již v lednu tohoto roku. Bohužel nic z těch podmínek nebylo do úplnosti splněno. Na požadavky Prahy 1 bude brán zřetel při dalším vyjednávání magistrátu s provozovatelem sdílených koloběžek o tom, za jakých podmínek bude moci služba na území metropole fungovat. Naším primárním cílem bylo, aby neparkovali všude na všech místech. Druhý požadavek byl, aby byl omezen počet koloběžek, který se pohybuje na Praze 1. Za třetí jsme chtěli, aby byly zóny, kam nesmí koloběžka vjet, zavedeny takzvané červené zóny. Plus my ještě navíc chceme, aby se na to koukalo jako na podnikání, a tedy aby byly zavedeny do tržního řádu ty jejich parkovací místa. Tudíž by se vyřešily dvě věci, s tím, že by městská část z toho měla nějaký příjem, a za druhé by ty koloběžky nemohly parkovat úplně volně na úzkých chodnících. Až 40% všech jízd na sdílených koloběžkách se odehrává v centru Prahy. Alarmující je přitom i počet evidovaných přestupků. My jsme požádali městskou policii, aby vytvořila opatření, které by přímo postihovalo přestupky, které jsou páchány uživateli koloběžek a jízdních kol, především jízdou po chodníku. Za 2 dny bylo zjištěno 56 přestupků a z toho 55 bylo pácháno uživateli sdílených koloběžek společnosti Lime. V případě jízdy po chodníku může být uživatel koloběžky zastaven a může mu být uložena pokuta až do výše 2000 korun. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.